Dobrý den, přátelé! Začíná druhý kvartál roku 2023, je pondělí 3. dubna a svátek má Richard, což je jméno silné a charismatické. Tato charakteristika se pojí i se samotným významem jména. Jméno Richard dělá ze svého nositele silnou osobnost, která má předpoklady k tomu stát se mocným vládcem, minimálně vládcem svého života. Mužské křestí jméno Richard má i ženský protějšek ve jménu Richarda. Jméno Richard se vyskytuje i ve slovenštině a najdeme ho také v Němčině, dánštině, holandštině nebo francouzštině. Richard je také anglickým jménem, zde se užívá také jako dick nebo rick. Italská a španělská podoba jména je Ricardo. Ruština jméno zná jako Richard. Maďarština jako Richard a polština jako Richard. A pokud byste byli v Číně, tak místo Richard uslyšíte Sing Tien. Mužské křestní jméno Richard má keltský původ. Vyvinulo se ze staroněmeckého jména Richard, kde slovo Rík znamená vladař a Hart znamená silný. Jméno se tak překládá jako mocný vladař silný vládce nebo přísný král. Jméno Richard má 20 467 mužů a je na 115. místě a věkový průměr je 630 let. A jen taková maličkost, jméno Richard je prý nejoblíbenější v oblasti Český těšín. Přidám ještě další jména, jejichž nositelé dnes slaví své jmeniny a kterým stejně jako Richardovi přejeme vše nejlepší jsou to Richarda, Roderick, Rodrigo, Filipa, Filipína a Teodózie. No a pak tu mám nesmírně důležitý mezinárodní den, nad jehož významem mi zůstává rozum stát. Dnes je totiž Mezinárodní den spodního prádla. Možná, že by se mi snáze pochopil jeho význam, kdybych se někde dočetl, zda jde o prádlo před nebo po vyprání. Tak raději přejdeme k historickému okénku. 3. března roku 1254 český král přemysl Otakar II. uzavřel v Budíně mírovou dohodu s uherským králem Bélou IV. Panovníci respektovali návrh papeže Inocence IV., Přemysl si ponechal dolní a horní rakousy a Béla získal Štýrsko. Roku 1420 svolal kněz Jan Želivský s něm pražských měšťanů, na němž se definitivně rozhodlo, že se Praha přikloní na stranu Kalicha a bude hájit svobodné kázání slova božího i proti Zikmundovým křižákům. V roce 1888 uskutečnila se první ze série 11 vražd v Londýně, které byly připisovány tajemnému a nikdy nechycenému Jacku Rozparovači. V roce 1915 padl na východní frontě do zajetí 28. císařský pěší pluk. V roku 1922 Josef Vysarionovič Stalin byl zvolen generálním tajemníkem komunistické strany Sovětského svazu. A v roce 1963 UVKSČ projednal zprávu o porušování socialistické zákonnosti v období kultu osobnosti a následně byly provedeny první rehabilitace. No a na závěr úvodu už jen uvedu, bez teploty ku dnešnímu dni, tak jak jsou zaznamenány v archívech. V roce 2011 bylo krásně teploučko neb teplota vystoupala až na 23,1 stupně Celsia, za to v posledním roce 19. století, tedy v roce 1900, měli lidé na nose tzv. hejla, neb bylo minus 8 stupňů Celzia. Tak to bychom měli na začátku dnešního monitoru vše a ten může vyplout do mediálních vod široširého světa. Ač se to může zdát podivné, dnes začneme v Africe, v Čadu. Poslouží nám CZ24 News. Dehegemonizace je v plném proudu. Kivadlo se dalo do pohybu a do procesu se každým dnem zapojuje stále více zemí. Vychutnejte si prohlášení Ministerstva energetiky a uhlovodíku Čadu. To je v Africe znárodníme veškerá aktiva a práva, včetně povolení k průzkumu a těžbě uhlovodíků, která patřila ceřiné společnosti ExxonMobil. ExxonMobil dohodu nedodržuje. Varovali jsme, že požádáme naše soudy o zmrazení majetku Exxonu v zemi a podnikneme další kroky k ochraně našich zájmů. Neposlouchali. Mezi aktiva Exonu patří 40% podíl v ropném projektu Doba v Čadu pro sedm aktivních ropných polích s kombinovanou těžbou 28 000 barelů denně. Kromě toho má Exon předběžný kontrakt na 621 mil dlouhý ropovod Čad-Kamerun. No není to nádhera? Američané a Albionci okamžitě začali vyhrožovat mezinárodními soudy a slíbili, že poženou vedení Čadu k odpovědnosti. Akce Čadské republiky jsou přímým porušením konvencí, jsou v přímém rozporu s úmluvami, které spadají pod jurisdikci tribunálu Mezinárodní obchodní komory se sídlem v Paříži a my tam budeme hájit svá práva. Kde? V Paříži. Excuse me. Ale v Paříži to asi nepůjde. Paříž je nyní trochu rušná a je nepravděpodobné, že bude klidná, pokud opět nedobí Bastilu. V Čadu tedy vytvořili precedens, před nimi nikdo v Africe Anglosa si o naleziště tak drze nepřipravil. Samozřejmě prezident Botswany hovořil o znárodnění britských nalezišť diamantů, ale zatím věc nedotáhl do konce, ale soudruzi z Čadu to udělali. A pokud to může udělat jeden, pak je to možné pro všechny. I když hlavně to vypovídá o něčem jiném, představte si, co by v takové situaci udělali spojené státy před pěti lety. Při nejmenším by tam poslali kontingent a okamžitě by znovu získali kontrolu nad zdroji, ale teď ne. Síly již nestačí, aby se každým vypořádali jednotlivě. Zajímavá je také jedna okolnost. Čad Loni uzavřel nějakou dohodu s ruským ministerstvem obrany. V reakci na tuto dohodu začala americká velvyslankyně v Čadu Ellen Thornburnová v červenci loňského roku učit obyvatele Čadu, jak budovat demokracii. V reakci na to byla poslána daleko a na dlouhou dobu a prezident země Idris Déby pak promluvil víc než jednoznačně. Dnes jsou pryč doby, kdy malí američtí úředníci pracující na ambasádách mohli dávat lekce a pokyny vůdcům afrických států. Po odvážlivcích z Čadu se přidali Peršané a poslali dary americkým základnám N. al-Assad a Green Village v Sýrii a Iráku. Tam jenkyové hlídají ložiska uhlovodíků – Peršané zasáhly americké vojenské základny, které chrání syrskou ropu před samotnými Syřany. A mimochodem, nejde o jednorázovou akci. Teherán se obecně přestal starat o to, že se na něj někdo bude dívat úkosem. Jenkijové samozřejmě odpověděli, ale odpověď byla taková, jaká byla. Ještě jednou si položme otázku, co by se stalo před pěti lety, kdyby si Teherán něco takového dovolil. Hegemon zkrátka slábne. A to není vše. Nedávno promluvil Vladimir Vladimirovič a tak mimoděk řekl. 1. července dokončujeme výstavbu skladu pro taktické jaderné zbraně v Bělorusku. Už jsme pomohli Bělorusům a přestavěli letadla. Deset typů letadel je přizpůsobeno pro použití taktických jaderných zbraní Dostali i další Iskandery. A 3. dubna zahajujeme výcvik posádek. Nepředáváme naše taktické jaderné zbraně, ale rozmístíme je a vycvičíme posádky, jako to udělali Spojené státy v Evropě. Mimochodem, výše zmíněných 10 typů letadel to není deset letadel, ale 10 druhů ptáčků. A takových má Bělorusko 191 kousků. Kromě toho přispěl i náš milý a usměvavý kamarád soudruh Kim, který vyslal podvodní dron, aby surfoval v okolní moři. Severní Korea testovala nový podvodní bojový dron s jadernými zbraněmi, navržený tak, aby vytvořil radioaktivní tsunami. Bezpilotní podvodní prostředek byl nepřetržitě pod vodou po dobu nejméně 50 hodin, napsala Al Jazeera. Zajímalo by mě, jak dlouho trvá, než dopluje k nejbližším ostrovům. Obecně by bylo na čase, aby Rusko a Čína odstranili z Fionkánku restrikce, které jsme jednomyslně zavedli před několika lety. Soudruh Kim se tam snaží, pomáhá společné věci a my jim oplácíme sankcemi. Je čas to napravit. Obecně platí, že se udály zajímavé věci. Proces dehegemonizace pokračuje nepřetržitě a tento fenomén má stále více nových následovníků. A poprvé se přidali i z Afriky. Ach ano, a nakonec Čína oznámila, že omezuje vývoz kovů v zácných zemin o 10 Geopolitika civilizací. Je spousta věcí, které mohou zničit život na Zemi tak přidejme ještě jednu. Je tu infokurír. Všichni na zemi zemřou, varuje špičkový výzkumník umělé inteligence. Lidstvo není připraveno přežít setkání s mnohem chytřejší umělou inteligencí, říká Eliezer Jutkovsky. Zastavení vývoje pokročilých systémů umělé inteligence po celém světě a tvrdé potrestání těch, kteří porušují moratorium, je jediný způsob, jak zachránit lidstvo před vyhnutím, varoval významný výzkumník umělé inteligence. Eliezer Jutkovsky, spoluzakladatel Institutu pro výzkum strojové inteligence MIRI, napsal ve středu pro časopis Time své stanovisko v němž vysvětluje, proč nepodepsal petici vyzývající všechny laboratoře umělé inteligence, aby se okamžitě zastavili na nejméně 6 hodin. Měsíce výcviku systému umělé inteligence výkonnějších než GBT-4, multimolární velký jazykový model, který Open umělé inteligence vydala začátkem tohoto měsíce. Jutkovsky tvrdil, že dopis podepsaný lidmi jako Elon Musk a Steve Wozniak z Apple požaduje příliš málo na vyřešení problému, který představuje rychlý a nekontrolovaný vývoj umělé inteligence. Nejpravděpodobnějším výsledkem vybudování nadlidsky chytré umělé inteligence za jakýchkoliv vzdálených okolností podobných současným okolnostem je, že doslova všichni na zemi zemřou napsal Jutkovsky. Přežít setkání s počítačovým systémem, který se nestará o nás ani vnímající život obecně, by vyžadovalo přesnost a přípravu na nové vědecké poznatky, které lidstvu v tuto chvíli chybí a je nepravděpodobné, že je v dohledné době získá, tvrdí. Dostatečně inteligentní umělá inteligence nezůstane dlouho vázána na počítače, varoval Jutkovsky. Vysvětlil, že skutečnost, že je již možné zasílat řetězce DNA e-mailem do laboratoří za účelem výroby proteinů, pravděpodobně umožní umělé inteligenci vybudovat umělé formy života nebo přejít přímo k postbiologické molekulární výrobě a dostat se do světa. Podle výzkumníka musí být okamžitě zavedeno neomezené a celosvětové moratorium na nové hlavní tréninky umělé inteligence. Nemohou existovat žádné výjimky, včetně vlád nebo armád, zdůraznil. Jutkovský trval na tom, že by měly být podepsány mezinárodní dohody, které stanoví strop, kolik výpočetního výkonu může kdokoliv použít při výcviku takových systémů. Pokud rozvědka řekne, že země mimo dohodu buduje kluster, grafickou procesorovou jednotku, děste se méně střeleckého konfliktu mezi národy, než porušení moratoria, být ochoten zničit ničemné datové centrum náletem, napsal. Hrozba ze strany umělé inteligence je tak velká, že by mělo být v mezinárodní diplomacii výslovně uvedeno, že zabránění scénářům vyhynutí umělé inteligence považováno za prioritu před zabráněním úplné jaderné výměny, dodal. Spolu s Rustratem se podíváme do Spojených států. Občanská válka v USA by se mohla opakovat. Rudé státy obsadí celou střední Ameriku od Kanady až po Mexiko. Modré státy jsou na západě a jihu jejich méně. Skutečný důvod rozdělení americké společnosti je starý jako svět. Válka severu proti jihu, která se odehrála mezi Unii a Konfederací, by se mohla opakovat. Jen místo Konfederace a Unie budou proti sobě stát demokraté a republikáni respektive Trumpovo křídlo, k němuž se dosud možná přidají i další členové republikánské strany. Oficiální verze příčin občanské války v letech 1861 až 65 vypadá jako boj o zrušení otroctví. Jižanské státy se snažily rozšířit vykořišťování černorských otroků na severní a západní území, čemuž se seveřané bránili. Ve skutečnosti vedl průmyslově bankovní sever válku s agrárním jihem o zdroje, trh a území. Dnes se liberální demokraté a konzervativní republikáni mohou utkat v boji. Rudé státy okupují celou Střední Ameriku od Kanady po Mexiko, modré státy se soustředují na západě a jihu a jejich méně. Skutečný důvod, proč je americká společnost rozdělená, je starý jako čas. Jejím rozdílné chápání dobra a zla, spravedlnosti a snaha hájit odlišné hodnoty. Občanská válka může vypuknout, protože demokraté konzervativním týmem Joea Bidena se chystají odstranit z dostihové dráhy možná nejsilnějšího republikánského kandidáta na prezidenta Spojených států Donalda Trumpa. Připravuje se jeho začení. Trumpův případ. Donald Trump má být 4. dubna doručen New Yorkskému soudu, kde bude čelit obvinění z trestného činu. Podrobnosti obvinění zatím nejsou známy, ale soudě podle Bahna, které na svého hlavního předpokládaného soupeře v prezidentských volbách v roce 2024 vylévají demokraté, bude Donald Trump obviněn z daňových úniků, Což je ve Spojených státech poměrně závažný trestný čin. Navíc Donny byl obviněn z nemorálního životního stylu. To je přesně to, za co se do vězení chodit nesmí, ale jeho nepřátelům se podařilo spojit příjemné s užitečným. Podle uniklých informací měl starý škůdce vždycky slabost pro modelky. Někdy i na pornomodelky. Například v době 2006 měl vztah se 27-letou herečkou z filmu pro dospělé Stormy Danielsovou. Existuje teorie, že proti Trumpovi bude vzneseno obvinění z finančního padělání. V roce 2016 během prezidentského klání Trump údajně zaplatil prostřednictvím Trump Organization dotyčné dámě 130 tisíc dolarů za mlčení. Konec konců, jak víme, na příkladu byla Clintona, zveřejnění osobních údajů v tisku může stát politika kariéru a skončit rozpadem jeho rodiny. Proslýchá se, že peníze Danielsové nejprve vyplatil Trumpův právník Michael Cohen a poté Trump Organization právníkovi výdaje uhradila tím, že je považovala za honorář, zachovala, jak se tehdy věřilo, mlčenlivost a v důsledku toho si snížila daně. Žár okamžiku. Manhattanská prokuratura vyzvala politika, aby přiznal svou vinu. Trumpovi právníci uvedli, že jejich klient neudělal nic nezákonného a nemá se k čemu přiznat. Sám Donald Trump novinářům řekl, že obvinění proti němu je falešné a bylo vzneseno těmi, kteří se obávají odhalení korupce z jeho strany. Navíc obvinil okresního prokurátora Alvina Braga že dělá špinavou práci pro Joea Bidena. Republikáni zuří. Poté, co podle Trumpových příznivců ukradli vítězství ve volbách v roce 2021 a vyprovokovali převzetí kapitlu, se demokraté pustili do dalšího podlého činu. Vykonstruovali kauzu proti svému politickému soupeři. Trump i jeho spolupracovníci slibují, že odpovědné osoby potrestají a nakonec zavřou – skutečné zločince a korupčníky. Situace ve Spojených státech se vyostřuje. New Yorkská policie postavila před budovu soudu zátarasy, oddělení nařídilo všem policistům ve městě, v New Yorku je asi 36 tisíc policistů, aby vždy nosili uniformy, ať už jsou ve službě nebo ne. Demokraté dovolili policistům, aby v těchto dnech zůstali doma protože se obávají ohrožení jejich bezpečnosti. Slova Donalda Trumpa považují za výzvu k podobně smýšlejícím lidem, aby se chopili zbraní, ačkoliv republikáni žádné nezákonné proklamace nevydávají. Žádný útěk dorostl. Mezi vnějšími pozorovateli se objevují nejrůznější předpovědi. Někteří se vážně obávají, že vypukne občanská válka, Jiní jsou přesvědčeni, že Trump nebude zatčen a vše skončí mírově. Zejména proto, že žádný současný ani bývalý americký prezident nebyl vůbec obviněn z trestného činu. Dokonce se najdou i tací, kteří věří, že Donald Trump může na základě tohoto humbuku vyhrát. Trump se stal mučedníkem. Jeho příznivci se zvedli, a za 24 hodin převedli asi 4 miliony dolarů podpory. A co víc, každý potenciální republikánský kandidát na prezidenta teď musí Trumpa hájit, zatímco jinak by se ho snažili skřípnout a kritizovali by ho, dokonce i Trumpu v hlavní protivníkného území, florický guvernér Ron DeSantis. To má v mnohem těžší. Je mu odpojen kyslík. Všichni jeho spolupracovníci se soustředí na útoky zvenčí. Pokud jde o vhazování, připomeňme, že ještě na podzim 2020 některá média psala, že Trumpův únikový plán po volební porážce byl odhalen. Později tatáž média, zjevně řízená politickými zájmy po nepokojích v kapitlu, prorokovala Trumpův tajný odchod do Ruska. Pokud dnes proskoumáme ruský segment internetu, opět najdeme vtipy o Rostovu a sousedu Janukovičovi. Poté, co se Trump bránil, výrazně posílí svou pozici a pokusí se postavit mimo zákon Bidena a jeho kumpány a jde o obvyklou informační válku. Pokud se Biden a ti, kdo za ním stojí, skutečně pokusí Tampa odstavit, může se informační válka změnit ve válku občanskou. Vzhledem k tomu, že USA jsou v krizi a mnozí Američané už dávno pochopili, že Putin za jejich špatný život vůbec nemůže, mohlo by to, co se děje v USA, přerůst ve vážné nepokoje a skutečné pouliční boje. No a nyní se podíváme na to, co na nás chystá Matička EU. Mám tu CZ24 News. EU si nadále připravuje půdu ke spuštění digitální měny. Není otázka zda, ale kdy bude digitální měna na území EU spuštěna. Jistý pilotní projekt již probíhá ve Švédsku s digitální korunou a euro by mělo již velmi brzy následovat. Mezitím se EU snaží vymyslet způsob, jak občanům podat to, co nejpřívětivěji aby zavádění digitální měny nemělo obdobnou odezvu jako nedávno v Nigérii, kde drtivá většina lidí přechod odmítá. Ovšem Evropa není Nigérie, kde se nechalo genovými jedy aplikovat jen asi 5% obyvatel. Evropané jsou mnohem poslušnější a více věří systému, proto se zřejmě očekává, že zavádění digitálního eura nebude až takový problém. Finanční průmysl a tvůrci politik EU se proto schromažďují kolem úsilí o zavedení digitálního eura, digitálních peněz vydávaných Centrální bankou. Zdá se, že banky jsou v tom již plně zainteresovány, a to především Evropská centrální banka, soudě podle prohlášení její prezidentky Christine Lagardeové která nedávno mimo jiné poznamenala, že digitální měna nikdy nebude tak anonymní jako hotovost. Evropa již nemá autonomii v mnoha oblastech. Šéfka Evropské centrální banky však věří, že alespoň v oblasti plateb lze autonomii stále zachovat a to by se podle ní stalo díky digitálnímu euru. EU se tedy bude snažit Evropany získat pro CBDC stvrzením, že se tím upevní autonomie alespoň v této oblasti. To je ovšem nesmysl, protože suverenita byla odebrána zemím eurozóny již samotným přechodem na euro. Lagardeová řekla panelu na akci Bank for International, že banky a aplikace, které lidé dnes v Evropě používají, nemusí být nutně evropské. A aby prodala digitální euro, pochválila možnou budoucí centralizovanou digitální měnu jako nejen bezpečnou a levnou, ale také suverénní. Vzhledem k tomu, že CBDC jsou velmi kontroverzní, očekávejte další zmínky o údajné suverenitě ze strany dalších úředníků a politiků, protože EU si tím připravuje půdu pro spuštění svých digitálních peněz. Mezitím Evropská bankovní federace, EBF, obchodní asociace, zveřejnila dokument představující svou vizi digitálního eura. EBF vidí budoucí ekosystém osídlený malou digitálním eurem, velkoobchodním CBDC a peněžními tokeny vydávanými bankami, což by údajně bylo přínosem pro zákazníky a podnítilo inovace. A také zde existují náznaky učinit Evropu opět suverénní. Jmenovitě prohlášení vydané organizací zmiňuje, že tento scénář by zajistil, že Evropa zůstane v popředí digitálních financí a digitální ekonomiky. Dokument se zaměřuje na to, co se nazývá maloobchodní digitální euro, a zde EBF doporučuje jeho rozvoj se silným zapojením trhu a plným transparentním partnerstvím veřejného a soukromého sektoru. Návrh digitálního eura určí jak jeho úspěch, tak zmírní rizika tvrdí skupina. Pokud jde o záruky za finanční stabilitu a financování bank, dokument uvádí, že úroveň držby digitálního eura by měla být pečlivě omezena záměrně na úroveň, která zabrání rizikům finanční stability. EBF by také ráda viděla kontrolu nad tím, co Evropané smějí dělat se svými digitálními peněženkami a vyslovuje se pro nízký fixní strop pro jednotlivé holdingy navržený tak, aby odrážel průměrné denní platební potřeby evropských občanů. Obchodní asociace uvedla, že by měl existovat také limit na částku transakce. Tolik další novinky k připravované digitální měně. Opět se otevřeně přiznávají, že měnu hodlají programovat tak, aby zde byly jisté platební limity. Lze samozřejmě regulovat vše, tedy nejen kolik můžete utratit, ale také, co si můžete koupit a co ne, a kde můžete nakupovat. Nicméně stále je zde zájem, aby konzument i nadále utrácel. I proto budou mít CBDC určitou dobu trvanlivosti. Tokeny, které nestihnete včas utratit, vám tedy propadnou. CBDC by se měla v eurozóně rozeběhnout během příštího roku. Pak uvidíme, jak dalece se podařilo Evropany zpracovat. A ještě jednou něco o penězích. Rustrat. Domeček z karet se hroutí. Za záchranu amerických bank zaplatí každý, kdo má dolary. Joe Biden a šéfka amerického ministerstva financí Janet Jelenová už prohlásili, že bankovní krize se amerických daňových poplatníků nedotkne. Záchranu amerických bank zaplatí všichni, kdo mají dolary v kapse nebo na účtu. Tak vysvětluje finanční analytik Peter Schiff strategii amerického federálního rezervního systému, který nejenže zvýšil úrokové sazby na 4,75 až 5 ročně a zvýšil svou bilanci o 400 miliard dolarů, ale také oznámil plány na rozšíření amerického programu termínovaného financování bank, který byl zřízen 11. března. Je to domeček z karet, který se začíná hroutit. Kvůli chybám Fedu máme nyní mnohem větší bublinu než v roce 2008. A nová krize bude ještě mnohem silnější než ta předchozí. Takže pokud budete mít vysokou inflaci a zároveň recesy, banky zkrachují, řekl Schiff. Dnes si lidé chtějí vybrat své peníze z bank, ale peníze nejsou, vysvětlil. Jediný způsob, jak získat své úspory, je, že je vytiskne Fed. V takovém případě však jen ještě více znehodnotí dolar. Joe Biden a Janet Jelenová šéfka amerického ministerstva financí, již prohlásili, že bankovní krize se amerických daňových poplatníků nedotkne. To je však jednoduše lež, dodal Schiff. Kdo zaplatí za záchranu bank? Každý, kdo má americké dolary, Ať už je daňový poplatník nebo ne, nebo vůbec nejste Američan, poznamenal. Stačí mít dolary v kapse nebo dolarový bankovní účet. A je jedno, jestli vaše banka zkrachuje nebo ne, stejně na tom proděláte. Dedolarizace ruské a světové ekonomiky už není jen otázkou záchrany majetku před západními krádežemi pod záminkou zmrazení. Je to již otázka základní finanční hygieny. Teď to trochu odlehčíme, i když. Prosím, to, co nyní uslyšíte, není opožděný apríl, ale přesně to, co nám ukazuje, jak se svět v Anál obrací. Když jsem to začal číst, tak jsem si myslel, že další pošahanec vchází do této ještě pošáhanější doby. Mýlil jsem se, za což jsem se v duchu omluvil, ale co bych tu povídal, poslouchejte. Protest vousatého hromotluka. Identifikuju se jako žena, řekl a překonal rekord. Silový trojbojař Avi Silverberg se o minulém víkendu přihlásil do ženské soutěže na turnaji v kanadské Albertě, prohlásil, že se identifikuje jako žena a překonal rekord v bench pressu. Silverberg protestoval proti pravidlům Kanadské unie silového trojboje, která dovoluje transgenderovým ženám, které dříve byli muži, soutěžit v ženských kategoriích. Ténér silového trojbuje Silverberg se přihlásil do ženské kategorie nad 84 kg. Video s jeho samozřejmě úspěšným pokusem o překonání rekordu soutěže koluje po internetu. Vousatý rodák z Alberty je na něm v mužském oblečení a stanovená váha mu zjevně nečiní větší potíže. Silverberg svým pokusem překonal rekord, který do té doby držela powerlifterka a transgenderová údajně sportovkyně a ne Andresová. Kanadský trenér tak chtěl upozornit na absurditu pravidel týkajících se genderové sebeidentifikace ve sportu. Kanadská unie powerliftingu totiž od února umožňuje komukoli, kdo se identifikuje jako žena, soutěžit v ženské kategorii. A to i přesto, že mnozí odborníci upozorňují na skutečnost, že transženy, které prošly mužskou pubertou, mohou mít značnou fyzickou výhodu nad biologickými ženskými rivalkami. Co dodat? Je to hrozná doba. V mužském sportu se nula, tak prohlásím, že se cítím ženou a v ženských sportech konečně něco vyhraju. Sice to ukazuje, že takto smýšlející jedinec není nula jen ve sportu, ale že má i nulu v hlavě. Ale abychom se na to podívali trochu pozitivně. Vezměte si třeba takového Jágra. Je tu jistá možnost, že by mohl hrát do třeba osmdesátky a dokonce v reprezentaci. Stačí, aby prohlásil, že se celý život cítí být ženou, proto se také nikdy neoženil, nemá děti a všechny ty ženské okolo něho jsou jen zástěrka, taková kouzová clona z dob, kdy byl svět nesvobodný. Dokážete si představit, jak by vypadal jeho nebo její souboj u manťáku, kdyby naše holky hrály třeba s Japonkami nebo Číňankami? Jen mě tahle zpráva přivedla na myšlenku, jestli tohle není už dávno praktikováno v politice, protože když se podívám na vedení Senátu a sněmovny, tak... No nechme toho, pojďme raději dál. A jdeme domů. Vítejte zpět v totalitě. To není pozdrav, to je titulek komentáře Jindřicha Kulhavého. Olympijský vítěz v moderním pěti boji David Svoboda se dovolil pozitivně vyjádřit k účasti ruských a běloruských sportovců na olympijských hrách a na dalších sportovních kláních. V podstatě prohlásil, že míchat sport a politiku není správné. Vyvolal tím bouři ve sklence vody. Ministrně obrany, tedy spíše války, Jana Černochová proslula militantními choutkami namířenými proti Ruské federaci, okamžitě zareagovala. Svoboda je totiž členem Dukly Praha a jako zaměstnanec ministerstva obrany nesmí mít vlastní názor, pokud není shodný s tím, který má samotné vedení rezortu. A to ani tehdy, když v životě dosáhnul mnohem více, než dosazená a pološílená Černochová. Svoboda se později za své výroky omluvil, což evokuje myšlenku, jeli li zbabělý nebo byl prostě přinucen. O zbabělosti neuvažujeme, protože vyjádřit se ve prospěch ruských a běloruských sportovců v této době a v područí strašidelné ministrině je z pozice trenéra v Dukle odvážné. Komedie, kterou Černochová spustila, dokonce uvažuje o možnosti svobodu vyloučit z Dukly, je ukázkou nesvobody, která se do našich luhů a hájů vrací. Pro každého sportovce je účast na vrcholných soutěžích cílem a metou. Politici jen těžko pochopí dřinu, kterou ti nejlepší musí podstoupit, aby se dostali na vrchol. Politik nemusí být ani schopný, ani chytrý, přesto se může stát i prezidentem, předsedou vlády, sněmovny, či zastávat ministerskou funkci. Ostatně důkazů o tom máme nyní skutečně dost. Kam se podíváme, tam sedí ve funkci stále více individuí z IQ pod 110. Neže by to bylo pro plno lidí překážkou v životu, ale být elitou národa jistě vyžaduje alespoň o trochu vyšší hodnoty. U špičkového sportovce být průměrným nestačí. Byť je řada talentů u nás zašlapána do země dřív, než dokážou vyniknout. To je ale na jiný článek a týká se to hlavně kolektivních sportů, především fotbalu a hokeje. Svoboda však dosáhnul na metu nejvyšší a dokázal to především svou pílí a nasazením navíc v individuálním sportu. Jak jistě víte, v demokratické zemi má každý občan ústavou dáno právo na svobodu slova a projevu. Je-li mu upíráno, než je v demokratickém státu. A tím se dostáváme k myšlence, že tu žádná demokracie neexistuje. Ostatně, když se premiér spojí s pár jinými předsedy vlád a de facto vyžaduje po provozovatelích sociálních sítí cenzuru příspěvku, což Fiala udělal, Máme před sebou jasný důkaz otvrzení, že se vrací totalitní režim. Svoboda vyjádřil hlas to, co si myslí minimálně polovina národa. Chceli někdo odsuzovat Rusko za speciální vojenskou operaci? Pak se ptáme, proč stejný přístup neplatil pro Ukrajinu v době represí způsobených v Donbasu, zločinu v Oděse, pro USA po většinu existence například za vstup do Vietnamu, Iráku, Líbie, Sýrie či za rozbombardování Srbska. Chceli někdo soudit Rusko, musí ve sportovní terminologii pískat rovinu ve všech podobných situacích. To se však neděje. Nenávist k Rusku je v pěti koalici chorobná a je vyžadována u všech, kteří jsou na této partě nějak závislí což platí nejen pro stále rostoucí státní aparát, počet státních zaměstnanců opět razantně vzrostl, ale i pro ty, které stát z nějakého důvodu platí. Tito lidé se vládě nepostaví, byť tato je nikoli v majitelem, ale pouze špatným správcem země. Se vzepřením se mají jistý problém i úspěšní podnikatelé, Protože stát má plno nástrojů, jak je zlikvidovat a zničit to, co dlouho budovali. Tíhu snahy změnit současný systém tak ponese nižší a částečně zbytek střední vrstvy. Klid budou mít naopak podobu vládnutí pěti koalice, především říťolesci, schvalující cokoliv, co liberalismem prolezlí souputníci Fialy vymyslí, zní to šíleně, ale i ta neutralita je touto politickou garniturou považována za nepřátelský postoj vůči vládě. Žijeme tak v naprosto šílené době, o které jsme si mysleli, že se nevrátí. A je tady. No a nakonec tu mám takové schrnutí toho, co se děje okolo nás. Autorem je Josef Vohnout sladké plody naší správné orientace. Je to konečně tady. Další vítězství v řadě nekonečných vítězství zeleného komunismu. Začínají se nám ty skvělé triumfy naší doby nějak kriticky hromadit. Orientace na dojem začíná být naprosto převažující směr našeho počínání. Nic nefunguje, nevadí. Důležité je, že z toho máme dobrý pocit – a má to ten správný ideový náboj. Kdo si otevře klapačku, že to není až tak dobré, to je prostě pro ruský dezolát a je hoden zatracení. Konec spalovacích motorů Donedávna to ještě byla odporná dezinformace, kterou ruští švábové chtěli narušit naše budování rozkvetlé zahrady. Ve volbách kandidovali strany s jasně deklarovaným programem ukončení spalovacích motorů, protože tato témata se dotýkala každého a ty také vyhráli s tímto tématem volby. Kdo si vzpomíná na něco jiného je dezinformátor a nepřítel demokracie. Že se nic takového nepřipravovalo, protože by to porušovalo zájmy našeho státu, tak to potvrdil sám náš slušný pravdomluvní předseda vlády už v roce 2021. Nikdo nic takového ani trochu nechystal a jak moudře pravil, zákaz byl nepřijatelný a měl pravdu předseda, vyjednal to šikovně. Není to zákaz, ale jen pouhý konec. Spalovací motory nekončí, to je pruská pro dezinformace, protože Německo si pro Porsche vyjednalo výjimku. V jejím rámci se do spalovacích motorů bude lít speciální a klimaticky naprosto neutrální palivo a poslední výkřik evropské vědy syntetický benzín. Sice tento úžasný pokrokový prostředek vynalezli už v roce 1913 a vysokou popularitu si později získal v tehdejší sjednocené Evropě pod vedením evropských komisařů z Třetí říše, ale koho to zajímá? Prostě to oprášíme, dá se tomu nový dynamický název a je z toho nejnovější technologie e-palivo. Protože měl naprosto vynikající vlastnosti, tak se i ve válečných podmínkách používal z naprosté nouze. Ale teď je to jinak. V názvu je kouzelné písmenko e a proto ho nepoužíváme z nouze, ale pro dobrou věc. A to je pak něco úplně jiného. Budeme ho vyrábět z uhlíkově neutrálních molekul svobody, dříve metan, a bude vše pohánět větrná energie. Cena prý bude stejně jako u normálního benzínu. Ano, jistě, pochopitelně to bude bez pochyby pravda. Ale jakási zákeřná studie, kterou dávali dohromady nejspíš ruští agenti, říká, že cena za liter takového paliva je 10 dolarů. Česká asociace petroliářského průmyslu a obchodu se pro jistotu o ceně nezmiňuje vůbec. Jen tak trochu naznačuje, že bude potřeba částečná úprava klasických spalovacích motorů. Prostě nic, čím bychom se měli znepokojovat, úspěchy budou ohromující. Kdo je znepokojen, nahrává Rusku a pojede v rámci převýchovy na výstavku fotografií klimatických změn. Ale opatrně protože nevíme, jak se nám vývoj obrátí. Evropská komise tak trochu zjistila, že ty zlé plyny v hodných tepelných čerpadlech dělají neplechu. Tak je co? Správně, zakážeme. Tím se problém naprosto vyřeší. Ta ucelenost a koncepčnost z toho celého mě nepřestává udivovat. Ale nedostatek logiky nahradíme upevnění víry protože kdo nevěří, je proruský flastenec. Jak správně aplikovat EU směrnice? Doslova a dopísmene a ještě přitvrdit. Abych se vrátil k tématu v nadpisu, docela mě zaujal v zásadě banální spor o název produktu. Kam bychom to měli okna, kdyby si firmy jen tak sami od sebe začaly vymýšlet názvy pro své výrobky? Úplná hrůza, to by se určitě zneužívalo třeba k propagaci leda z čeho, jako například u toho zlého produktu jménem kefirer. Prostě naprostý amatérismus a anarchie. Něco tak nesmírně důležitého je přece potřeba zregulovat, aby byl tech sociálně zodpovědný. Kdo má z toho jiný pocit, nahrává pruským chcimírům. A tak předobří ouřadové uchopili evropskou směrnici, která říká, že prapodivná bílá tekutina z rostlin se nesmí jmenovat mléko. Mléko je ze zvířat a ne z rostlin. Trochu to kazí kokosové mléko, tělové mléko, kaučukové mléko, ale to jsou jen potíže růstu, protože tam dáme pár výjimek a přijmeme další úředníky k jejich kontrole. Prostě správný svazový přístup hodný naší zahrádky. Výše zmíněný zločinný výrobek měl slogan Nesmím se jmenovat a nejsem mléko, ale vy mi tak říkat můžete. Protože nařízení EU říká, že název mléko nesmí být použit na rostlinný produkt, tak z toho úřady pro důkladné mozkové myšlení učinili jednoznačný závěr, že to je matení zákazníka. Matení zákazníka je co? Je špatné. A to je potřeba co? Napravit. A čím? Nejúčinnějším nástrojem dobra, a to pokutou, která všechno zlo světa změní v zářivé krásno. Ale co se nestalo? Ti fíkaní zneužívači demokracie a našich měkkých zákonů použili fintu s advokátem a dali to k soudu. To by snad tak nevadilo, máme vyspělou demokracii a stěžovat si nebo žalovat můžeme jak je libo, jenže, ouha, souci neměli prst na tepu doby a udělali společenský přešlap. Firma vyhrála. Na první dojem si řeknete, jsou snad na tom úřadě debilové. Jak může někoho zmást nápis Nejsem mléko, tak, že by to vytvářelo dojem mléčného výrobku jak to, že úředník není schopen jednoduché úvahy tohoto typu. Vzhledem k tomu, že někdo musel vypotit zdůvodnění, které muselo být v tomto případě zvláště zdařilé úřednické dílo, hodné zařazení do nového uměleckého směru byrokratismu, tak nějakou inteligenci musel použít. Zřejmě v jádru obsahovalo tvrzení, že nazývat mlékem rostlinou sračku je zapovězeno, a v názvu je mléko, tudíž není jiné cesty než zákaz. Naprosté, tupé, doslovné užití předpisu a iniciativní zhoršení pod zásadou všech neprospěchů kontrolovaných. Úředník svou inteligenci použil pouze na zdůvodnění, proč se musí zaplatit pokuta. Normálka. Úředník motivovaný odměnami z výběru, pokud vytvořil záminku, aby mohl sankci vyměřit. Jak vznikl systém, kdy se veřejné správě absolutně nevyplatí dělat rozhodnutí ve prospěch lidí? Proč veškeré rozhodnutí úřadů směřují k tomu, aby na vše řekli ne, protože je to bezpečné? Proč je nutné, aby tak jednoduchou věc vysvětlil úřadu soud? Zapojte veškerou svou fantazii a představte si, že by úředník použil normální rozum a vydal rozhodnutí, že tohle přece nemůže nikoho zmást. Dostal by to odvolací úřad a ten by řekl, hm, tak to ani náhodou. A rozhodl by proti. Rázem by měl úředník minusovou čárku. Proto je pro úředníka vždy bezpečnější na vše říkat ne, to nejde. Tomu nikdo vytknout nemůže. Problém ani není, že se ksindl podnikatelský vrání. Z kapsi úředníka to nejde, takže co? Naopak za případné ano by nesl odpovědnost, vyrojili by se otázky, zda tam nejsou nějaké ty vazby. Systém z lidí udělá stroje na nejde a neumíme. Systém je prostě tak nastaven a proto generuje jednu pitomost za druhou. Nahrávka byla nelegální, moje nahrávka to dokazuje. Že je to opravdu nelidský systém, lze dobře vidět na tom, jak komplikované lži musí vymýšlet, aby obhájil neobhajitelné. Učitelka vyhozená z práce za své názory, ředitelka se raduje, jak je to správně, že ona učitelka půjde za své výroky před soud. Soudkyně je spokojená sama se sebou, že vyhazov byl oprávněný. Jako kontext k tomu mele soudruh velepráskač Kartous něco o tom, jak důležité je ponechat učitelům možnost svobodně demokraticky diskutovat s jejich žáky nad tématy, která se týkají současné situace. Svobodně a demokraticky diskutovat a pak je za to zavřít. To je ta správná svoboda. A novým, komu na tom přijde něco divného, je proruský dezolát. To, že zblbne úředník, protože je kolečko v systému a jeho výdělek závisí na jeho otáčení se ve struji, to se dá pochopit. Ale že takto myšlenkově zhloupne vzdělaná vrstva národa? Prostá aplikace logiky napovídá, že učitelka byla vyhozena za názor z práce. Etalon demokracie její trestní postih okomentuje, že to je potřebné ke svobodné diskuzi – asi tím mínil diskuzi na téma, je naše liberální demokracie skvělá nebo jen úžasná. Její nadřízená se nepodivuje nad tím, že žáci chodí práskat na fýzlárnu a je ráda, že tomu tak je. Zřejmě až do doby, než si někdo nahraje jí, trochu to sestříhá a pak jí v tom nechá vymáchat. Vůbec naše společnost je doslova posedlá kriminalizací slov. Dá se to celkem dobře ilustrovat na případu Jurečky a jeho rozhovoru s šéfem úřadu práce. Všimněte si, že jeho nahrávku prověřuje Národní centrála pro organizování odhalovaného zločinu. Oni si sice raději říkají Národní centrála proti organizovanému zločinu. Ale i tak si kladu otázku, co je na případném banálním pracovním sporu ministra a jeho podřízeného tak závažného, že to musí řešit tento speciální protimafiánský útvar. Na posouzení snad stačí jeden právník orientující se v trestním právu. Líbí se mi, jaké srdečné vztahy v systému panují, vždyť kdo z nás si nahrává každý pracovní hovor se šéfem, běžná věc a rovnou s tím do novin. Tady by se Liptardům mělo trochu rozsvítit, že ta bestie fakt kouše a její chuť je nezměrná. Raději se mýlit se stranou, než mít pravdu proti straně. Pak se netřeba divit, že v takové atmosféře nikdo nemá odvahu se protivit a pak jsou bez diskuze prosazovány stále větší nesmysly, její špitomost se neustále stupňuje stejně jako za komunismu. Všichni viděli, že je to nesmysl, ale na papíře to vypadalo krásně. Zdvojnásobíme tohle, zlepšíme támhle to, zvýšíme výrobu támhle. A když se to nepovedlo, tak to byla chyba amerických agentů. Ale je vidět pokrok, dneska už se tak nevymlouváme, máme agenty ruské. Navíc nám chudobu s bídou nedělají diverzanti, ale už si to organizujeme sami promyšleně v záchvatu masochistických orgií. Krásnou ukázkou je návštěva soudružky Pekarové nad Chajvanu. Pekarová je jeden z nejlepších argumentů pro misogyny standardně, ale stejně se opravdu překonává v červených šatech, což má v čínském kulturním chápání poměrně zásadní symboliku, se nechá fotit s představiteli ostrova. Zajímalo by mě, co tím Česká republika získá. Kdo pak si ještě dneska vzpomene na to, jak Pepek Vyskoč cestoval na Tajván a po jeho návštěvě nějakou záhadou automobilka Škoda začala zvažovat, že opustí čínský trh ale musím tady všechny hlídače pravdy s očima planoucíma a srdcem hořícím pro nezávislou novinařinu ujistit, že by mě ani nenapadlo spojovat nedostatek léků v současné době se šířením demokratických hodnot v podání Pekarové. Tyhle události spolu naprosto ani trošičku nesouvisí, protože nedostatek nastal mnohem dříve, než tam odjela, že? Nic jako příprava diplomatické návštěvy není a ani nijak neporušuje politiku jedné Číny, protože pro nás jsou smlouvy naprosto svaté. Mít konflikt s dvěma jadernými velmocemi je pro nás naprosto únosná pohoda. Navíc nebudeme počítat grošíky, to je moc a moc ošklivé. Nám jde jenom o hodnoty takže otázka, co tím získáme, je prostě kontrarevoluční. Jsme vyspělá demokracie a ne nějaká banánová republika, abychom se starali o nějaké pitomé ekonomické zájmy. Poukazovat na to, že Honduras byl vždy poslušný americkým zájmům a poskytoval například své území jednotkám kontras je naprosto nepatřičné. Takže v jakém zájmu tam Pekarová jela? Je docela dobrá otázka. Stačí se rozhlédnout v libovolném obchodě, co má na sobě nápis vyrobeno v Číně, a ty hodnoty dostávají poněkud hořkou příchuť. Omlouvám se, Soudruzi? Nejsem dezolát. Jak vláda nebo systém, který představuje, chápe demokracii, lze také dobře ukázat na případu Olympionika svobody. Aktivistický udavač Jiří Doležal ví, co doba žádá a rozumí svobodě jako nikdo jiný? Výtečné, že u tohoto článku je prozba o příspěvek na obranu svobody tisku. Co může víc ukazovat naprostou myšlenkovou nedostatečnost víc než tohle spojení? ale docela mě udivila reakce Olympionika Svobody, který místo toho, aby soudružku ministriní i uslintaného šmoka poslal leninskou cestou a řekl, že jeho názor je prostě takový, tak se začal kát a omlouvat a vysvětlovat. Tohle Uzmedu nikdy nezavralo. Což o to, dělá jim to dobře týrat své oběti a poslouchat jejich žadonění, protože to posiluje jejich pocit moci, ale milosti se nedočká. I když musím říci, že nevím, jakým tlakům byl vystaven a co mu hrozí. Sice státu vybojoval medaile, proslavil Českou republiku, je doslova gigantem proti Trpaslíkovi Doležalovi a to doslova i ve fyzickém smyslu. Přesto je v pozici morálního majáku právě onen zvrácený Trpaslík. Při jeho fyzické nedostatečnosti si musí užít pocit moci. Olympionik má mnohé zásluhy, ale jednou šlápne vedle a čáry má rifuk, je z něho dezolátní flastenecký chcímír. Mimochodem, všímáte si, jak se množí tyhle posměšné přezdívky? Víte, co to znamená? Tak se zkuste zamyslet, jaké důsledky to mělo například u Lenina, který nepřátele nazýval škodlivým hmyzem. Je vidět, jak současní představitelé vlády chápou pojem svoboda názoru nebo slova. Pro ně demokracie znamená, že s nimi můžete jen a jen souhlasit. Cítí se silní a proto neváhají útočit na jakékoliv úchylkáře, kteří pokřiví správný způsob nahlížení. Prostě hra na demokracii skončila. Jenže každá akce vyvolává reakci. Dojeli na to i komunisté, když pro nás sledovali kde koho. Otázkou je, kdy na to dojede současný režim a co nás to bude stát. A to byla tečka za dnešním monitorem. Od jehož mikrofonu ze studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do zítřka loučí, ovšem dáli bůh a cenzor, Ivan Votava. Nashledanou.